Historie českého zločinu. Díl 102. Romeo nebo vrah? Komentuje Michal Simandl z městské policie v Brně. Dobrý den, paní Pazderková. Dobrý. Na co se to tak upřeně koukáte, jestli se můžu zeptat? Ale tamhle, ve vratech stojí starý černohlávek. Vypadá dost rozlobeně, co? No právě. A taky má důvod. Ten jeho bohouš měl včera zase rande s mladou Pernicovou. Viděli je v hájku. To víte, na vesnici se nic neutají. Jo, bohuž černohlávek a Berta Pernicová. Tak. Myslím, že jsi tady pěkně zuzil. Každý ví, že tomuhle vztahu nepřeje. No to víte, že jo. Dělá všechno pro to, aby svatbě zabránil. A mladým je to jedno, scházejí se dál. No, mladá láska. Berta je chudák holka. Hodná, pracovitá, ale chudá. Černohlávek radši si na vědědí, než mít snachu, která nepřinese na grunt věno. Tohle nedopadne dobře, to vám povídám. Koukněte, Černohlávek vytáhnul bič. No číhá tu, až půjde Berta kolem. A taky půjde, musí pro vodu. Mají dneska u Perniců velký prádlo. Hele, podívejte se. No, už jde. Dobré ráno, pan táto. Já ti dám, pan táto, ty couro jedna. Klid se odsud. Au! Přestaň se motat kolem našeho bohouše, nebo ti jich příště nandám víc. Nejsi pro naši rodinu dost dobrá. Nic jsem vám neudělala. A s bohoušem se máme rádi. Tak ty si na mě budeš otvírat hubu, ty šmudlo. Padej! Slyšíš? Vypadni! Píše se srpen 1926. V Jehnicích u Brna si 23-letý rolnický syn Bohumil Černohlávek namlouvá 18-letou Bertu Pernicovou, a to proti vůli svých rodičů, kteří pro syna nechtějí chudou nevěstu. Přesto se mladí zamilovaní scházejí dál. Bohumilův otec je ale tvrdé a neústupné povahy a nebojí se udělat cokoliv proto, aby sňatku zabránil. O Bertě Pernicové šíří pomluvy a občas i bije a nadává na veřejnosti. Zoufalství dvou mladých lidí vyvrcholí 30. srpna na taneční zábavě v nedalekém Ořešíně. Smím prosit? Bohuši, co když nás spolu uvidí vaši? Před chvílí odešli. Už si jenom má, Bertičko, a celou noc tě nepustí. Nech mě. Všichni se koukají. Tak ať všichni vidí, jak krásnou budu mít nevěstu. Nevěsta. Jak ráda bych byla tvoje nevěsta, ale to tvůj otec nikdy nedopustí. To se ještě uvidí. Každý den si na mě počká, když jdu kolem pro vodu. Dneska mě dokonce přetáhl bičem a minule mi natolko holí, že jsem se týden nemohla ohnout. Surovec. On i tvoje matka mě pomlouvají na každém kroku. Celá vesnice si o mě šušká. Pro všechny jsem teď coura. Špína, která se tahá s kdekým. Stydím se vyjít ven. To už není k žití. Radši být mrtvá, než taková hanba. To neříkej. Bez tebe žít nechci. Já ho ještě zkusím přemluvit. Nakonec k svatbě svolí, uvidíš. Pozor, tvůj otec se vrací. Já to věděl. Jakmile odejdu, hned bohouše oblejzáš. Mám ti zase nařezat bičem, co? Tatínku, nechte ji. Já si Bertu vybral a taky si ji vezmu. Máme se rádi, co pak je to tak těžké pochopit? K čemu je ti taková šmudla, když nedostane žádné věno? Máš na lepší. Jinou nechci. Jestli si ji vezmeš, tak tě vydědím. A na živobytí ti bude moct vydělávat a tvoje coura po hostincích. S Bohem! Peníze mu zatemnili rozum. Takhle už to dál nejde, bohoušku. Už nemám sílu bojovat. Nechci. Skončeme to. Co to povídáš? Nemůžu už takhle dál žít. Četnická pátrací stanice, Jehnice. U telefonu praporčík Jiroušek. Ano? Ano? A kde? Rozumím. Jedem tam. Co se stalo? Volali z Ořešína. Na polní cestě do Jehnic našli dva podřezané. Pro
chápu. Vědí už, o koho jde? Zatím ne. Ale je to prý nějaký mladý muž a žena. Z toho, co mi říkali, jsem pochopil, že je ta dívka po smrti. Ten mladík ještě žije, ale asi na tom nebude dobře. Volali lékaře? Ano, právě je u převozu toho muže do nemocnice. Tak jedeme. Vyberte od nás Jehnic. Chudák holka. Tak mladá a krásná. No a ten druhý, co odvezli, to je její mládenec Bohuš Černohlávek. Panebože, to je krve. To jsem za celou svoji kariéru ještě neviděl. Kdo tohle udělal? Podívejte se na tuhle hlubokou řeznou ránu na krku. A tu krev kolem, ona musela vykrvácet během chvíle. Aspoň dlouho netrpěla. Ale žádné jiné zranění nemá. Ne? Vypadá to, že se vůbec nebrání. Navíc je oblečena. Má neporušené prádlo, šaty, punčochy, obuté boty. Na žádné sexuální násilí to nevypadá. No, tak ještě počkáme na pitu. Zapisujte. Ano. Mrtvola děvčete leží na zádech. Hlava mírně nachýlená doleva. V pravé ruce drží bílý kapesník. Aha. Na krku oběti velká hluboká řezná rána. Obličej a hrudník jsou silně zakrváceny a pod hlavou a rameny je velká kaluž krve, spojená s kaluží krve od vedle ležícího Bohumila Černohlávka, který je toho času těžce zraněný a v péči lékařů. Za jeho hlavou byl nalezen zakrvácený řeznický nůž. Buď nám tady někde běhá vrah, nebo to vypadá na sebevraždu z nešťastné lásky. Nejdřív podřízel ji a pak sebe. Jak z Romeo a Julie, pane vrchní. No jenže ten náš Romeo je zrovna teď na operaci v zemské nemocnici v Brně. Zatímco Julie bude mít brzy pohřeb. Hele, řezník z Ořešína, co tady chce? Hej, co to tam děláte? Vrátil jsem se pro nůž. Je můj. Zmizel mi v noci z kuchyně v hospodě. Při zábavě. Neutírejte z něj tu krev. Zbláznil jste se. Proč? Já za chvíli porážím prase v jehnicích u vejvaru. Potřebuju ho. Tak si opatřete jiný nůž. Tenhle zůstane tady. No. Je to předmět doličný, pravděpodobně vražedná zbraň. Nůž vám vrátíme, až skončí vyšetřování. Počkejte ještě chvíli. Stejně jsem s vámi chtěl mluvit. Vy jste prý ty dva našel, že? No jo. Toho kluka totiž viděli, jak mi někdy po půlnoci bere v hospodě ten nůž a pak prej odešel s touhle slečnou. Zjistil jsem, že odešli po polní cestě, která vede z Ořešína do Jehnic, tak jsem vyrazil za nima. Ale nikdy by mě nenapadlo, že je najdu v takovém stavu. Jak vedle sebe leželi? Popište mi to. No, ta holka ležela tak, jak leží teď. A ten kluk hned vedle ní, taky na zádech. Obličejem byli jako otočený k sobě. Přišlo mi, že tohle museli udělat sami a dobrovolně. Myslel jsem, že jsou oba mrtví, ale pak jsem si všiml, že ten kluk se občas pohne a pak začal sténat, jako by chtěl něco říct. No, to už jsem na nic nečekal a běžel pro doktora do Ořešína. No ještě mi řekněte, vy jste byl na té ořešínské zábavě celou dobu? No jo, servíroval jsem hostům svou tlačenku, klobásky a ovárek. Moc jim chutnalo. No, a ještě jsem jim taky... Si těch dvou, jak se celý večer chovali, co dělali? No, to bylo právě divný. Člověk ty dva zná od vidění, něco i slyšel, že jsou do sebe jakože zamilovaný a tak, jenže oni jakoby se celý večer k sobě neznali. Berta se celý večer bavila s jiným mládencem. Až po půlnoci spolu tančili a Berta Bohumila od sebe pořád odstrkovala, až to vypadalo, že s ním už nechce nic mít. Pitva těla Berty Pernicové potvrdila, že nemá žádná obraná zranění. Vše nasvědčovalo tomu, že zemřela dobrovolně nebo vrahovi důvěřovala. Pitva navíc odhalila jednu překvapivou věc a to, že Berta Pernicová byla stále pana. Tedy veškeré pomluvy, které o ní šířila Černohlávkova rodina, se nezakládaly na pravdě. A mohla to být jedna z hlavních příčin, proč by se mohlo nešťastné děvče rozhodnout dobrovolně zemřít.
Taková pomluva ve 20. letech mohla stát mladou dívku čest a veškeré další vyhlídky na šťastný rodinný život. Bohumil Černohlávek z těžkého zranění vyvázl brzy, takže byl za několik dní schopen výslechu. Dobrý den, pane Černohlávku. Jsem vrchní strážmistr Machálek. Vyšetřuji vraždu Berty Pernicové. Řekněte mi, co se té noci stalo? Milovali jsme se. Rádili nám být spolu. Neviděli jsme jiné východisko. Aha, zabil jste jí? A pak jste se pokusil zabít sebe? Ano. Vždyť jste mohli odejít a začít nový život někde jinde. Takový nesmysl. Sáhnout si na život. Ne, to neznáte mého otce. Našel by nás kdekoliv a Bertu by zabil. Už takhle jí zbyl několikrát, když jí potkal. On jí byl? Ano. Někdy si na ně vzal hůl, jindy byč. Berta se strašně trápila, protože jí pomlouval. Všichni si o ní mysleli, že se tahá s kdekým. Ani my jsme spolu nikdy... No, víte, co myslím. Nechtěla dřív než po svatbě. Ano, ano, ano. Pitva to potvrdila. Koho z vás to napadlo sáhnout si na život? Bertu. Já nejdřív nechtěl a rozmlouval jí to, ale pak jsem souhlasil. Bertu napadlo, že v hospodě na zábavě se bereme nůž, co měla hostinská na stole v kuchyni. No, a dál? Vzal jsem nůž a pak jsme se šli projít. Procházeli se a pak si sedli do trávy a dohodli se, že když spolu nemůžeme žít, můžeme spolu umřít a že to uděláme hned. Berta plakala, že domů už nepůjde a že radši zemře. Pak si lehla na záda a řekla mi, ať na nic nečekám, a podala mi nůž. Řízl jsem jí do krku a viděl, jak stříká krev. Dál? Pak se mi přikryl pláštěm a dál na nic nečekal a řízl sebe dvakrát do krku a taky do každého zápěstí. Pak už si na nic nevzpomínám. Víte, že vás budou soudit pro vraždu. Z nemocnice vás povezou rovnou do vazby. Vím. A když nedostanu pro vás, při první příležitosti se oběsím sám. Bez Berty nechci žít. Podle svědků na zábavě to vypadalo, jako by s vámi Berta chtěla vztah ukončit. Nechtěla s vámi prý tančit, odstrkovala vás od sebe. A dokonce se bavila celý večer s jiným mládencem, zámečníkem, Stanislavem Havličkem. Vím, to jsme vymysleli společně. To bylo jen na oko kvůli mému otci, aby si myslel, že o mě Berta už nemá zájem a dal nám pokoj. Nic jiného v tom nehledejte. Víte, co je ironie osudu? Co? Ten kluk málem zemřel, nejspíš úmyslně. My ho zachránili, teď ho dávají v nemocnici dohromady, jenom proto, aby ho soudili a on dostal trest smrti. To je pravda. Ale víte, co mi pořád vrtá hlavou? Ne. Ten druhý mládenec, se kterým se Berta bavila na zábavě. Ptal jsem se jejich kamarádů, jak to bylo. A oni mi tvrdili, že se Berta s Bohumilem před týdnem rozešla a začala chodit s tím Soukenickým, co s ním pak byla i na zábavě. Naznačujete, že ta Bertina smrt nebyla zase tak dobrovolná? Že ji zabil ze žárlivosti? No, ano. Třeba je to jinak. Motivem mohla být žárlivost. A sebe pak Černohlávek chtěl zabít taky. Ať už skutečně ze zoufalství, nebo jen na oko. Ale je pravda, že za vraždu bude souzen tak jako tak. No jo.
Ale i motiv může rozhodovat o výši trestu. To bude asi matka Berty Pernicové, přišla k výslechu. Dále. Dobrý den. Přišla jsem, jak jste mi vzkázali. Dobrý den. Posaďte se. Paní Pernicová, moc mě mrzí, co se stalo. A upřímnou soustrast. Děkuju. Ale vy jste věděla, že se vaše dcera s Bohumilem Černohlávkem schází? Ano. Snažili jsme se jí to rozmlouvat, ale měla svoji hlavu. Víte, máme 5 dcer a žádné z nich si nemůžeme dovolit dát pořádné věno. Naše starší dcera Ludmila s Bohuslavem chodila ještě před Bertou. Když se to starý Černohlávek dozvěděl, přišel a ptal se na věno. Když jsme mu řekli, že by dcera dostala jen výbavu, tak začal dělat problémy. Rozumím. Ludmila pochopila, že to nemá cenu a s Bohumilem známost ukončila a provdala se za jiného. Bohumil to nesl těžce. Ale pak si začal s naší nejmladší Bertou a ta známost trvala asi 2 roky. Moje holčička. Vždyť jí bylo teprve 18. Paní Pernicová, měla jste pocit, že se k Bertě třeba někdy Bohumil nechoval hezky? Že by třeba byl nebo vyhrožoval? Ne, nikdy. Bohumil byl hodnej kluk, nikdy by na ní nevstáhl ruku. A jestli se někoho bála, tak starýho Černohlávka. Jednou jí zbyl holý přes záda, ukazovala mi doma modřiny. Bohužel kolem jejich stavení musela chodit každý den pro vodu, tak se to opakovalo. Co se opakovalo? Nadávky, urážky, bití. Vždycky si na ní počkal. Všichni jsme věděli, že starý Černohlávek jinej nebude. Jedinej, kdo si to nemyslel, byla Berta. Nesvěřila se vám Berta, že si chce vzít život? Ne, jen byla v posledních dnech smutná a taková přepadlá. Trápila se, hlavně kvůli těm pomluvám, co oni Černohlávek a jeho žena šířili. Prý Bertu poslední týden vydali s jiným chlapcem. Ano, to byl František Soukenický, s tím jsem jí vlastně seznámila já. Chtěla jsem, aby si našla někoho, s kým by měla budoucnost zajištěnou. Párkrát si vyšli je. Ale myslím, že to udělala jenom kvůli mně, aby mi udělala radost. A hlavu měla pořád plnou Bohumila. Poznala jsem to na ní. Vzhledem k tomu, že měli četníci od Bohuslava Černohlávka přiznání, že Bertu Pernicovou zabil, nebyl to případ příliš složitý. Přesto se dochoval dopis od vrchního státního zástupce, který práci četníků kritizoval a poukazoval na mnohačetná pochybení při zajištění místa činu. Stěžoval si například na zasypání kaluží krve na místě činu jehličím, což znehodnotilo všechny stopy a znemožnilo další šetření. Dále četníci dopustili, aby majitel nože, řezník Macháček, vraženou zbraň sebral a očistil od krve. A v neposlední řadě samotný odvoz těla Berty Pernicové. Tělo bylo ještě před provedením ohledání a soudní pitvy předáno rodině, kde ho umyli a převlékli ze zakrvácených šatů. Ty vyprali a znehodnotili tak poslední důkazy. Pořád ještě nebyly zcela vyvráceny všechny možnosti, že vraždu má na svědomí někdo jiný. Dále. Dobrý den. Dobrý den, pane Černohlávku. Jsem vrchní strážmistr Machálek. Předvolali jsme si vás za účelem svědectví. Prosím. Já vím. Posaďte se. Jaký byl váš vztah k Bertě Pernicové? Zajímala se o našeho Bohouše. Ale já s tím nesouhlasil. Nebyla to nevěsta pro něho. Měl na lepší. Nehodila se na těžkou práci na statku. Hubená, žádný fortel. Taky neměla žádné věno, že? Nevěsta bez věna. Za co bychom asi pořídili novou střechu? Hospodářství se musí udržovat. Investovat do něj. A Bohuš měl spoustu nápadnic s věnem. Ale on ne. Musel si vybrat tu šmudlu od Pernice. Ukrojte se, prosím. Prý jste o Bertě šířil pomluvy. Jaké pomluvy?
To tady přece viděl, kde kdo, že se tahá s každým. A kdo ty pomluvy vypustil? Já bych neřekl nikdy nic, co by nebyla pravda. Berta byla pana. Já tomu nevěřím. Vždyť spala s naším Bohoušem na půdě. Pitva to potvrdila. A sakra. Strašně jste ji křivdili. Všichni. To jsem nevěděl. Svědci vypověděli, že jste Bertu byl. No párkrát jsem mi přetáhnul holí. Chtěl jsem ji odradit. Já už jsem nevěděl, co dělat. Bohouš mě neposlouchal a pořád tvrdil, že si ji chce vzít. Věděl jste, co se váš syn chystá udělat? Ne. Ale kdybych to tušil, k sňatku bych svolil. Vlastně už jsem se s tím smířil. Jen Bohouš to nevěděl. Měl jsem mu to říct dřív. To jste tedy měl. Víte, on je Bohouš hodně citlivý a trudomyslný kluk. To jsem dědovi zdědil nejspíš nějakou duševní nemoc. Tchán se totiž taky několikrát pokusil o sebevraždu. A Bohouš je kvůli tomu dokonce propustili z vojny. Byl jsem příliš tvrdý. Mělo mě to napadnout. No. Berta je mrtvá. Jedinému synovi hrozí oprátka nebo vězení. A hospodářství nebude mít, kdo převzít. A to všechno kvůli mně. Co s námi bude? Tak na to jste měl myslet dřív. Tenhle hřích si ponesu až do konce života. Tak zítra je ten soud s mladým Černohlávkem. Myslíte, že dostane pro vás? Podle mě si ho zaslouží za to, co udělal. Ale pro něj je největší trest, že jeho láska je po smrti a jeho vlastní vinou. Musí být hrozný s tím ležit. Takže ta oprátka vlastně pro něj bude vysvobození. Koukněte, koukněte. Tamhle jde starý Černohlávek. Jo. Poslední dobou dost sešel. Šourá se po vsi, s nikým nemluví. To víte, boží mlýny. Trápí se. Má na svědomí dva zkažené životy a ještě smrt. A nikdo už mu nezbyl. A teď mu hrozí, že přijde i o syna. Před tím soudem by měl stát hlavně on. Ale však on na něj taky dojde. Bohumil Černohlávek byl odsouzen za vraždu k trestu smrti. Ten mu byl později zmírněn na 10 let žaláře. V jeho dopisech otci z vězení nenajdeme jedinou zmínku o Bertě nebo jeho nešťastné lásce. Milí rodiče, děkuji vám za dopis, který mě vždy potěší v trudném životě, jaký zde vedu. Jsem zaměstnán prací ve vězeňské zahradě, stále na čerstvém vzduchu. Už mám polovinu trestu za sebou, a tak přemýšlím, jestli by nebylo dobré poslat další žádost o milost a prominutí zbytku trestu. Vím, že jste už nemocní a že byste potřebovali, aby se někdo o vás i o hospodářství postaral. Pan prezident je spravedlivý a moudrý a jistě tento krok pečlivě zváží. Stýská se mi po vás a po rodné vsi. Moc vás líbám. Váš Bohouš. Dochovaly se také dopisy Bohuslavova otce prezidentovi republiky s žádostí o milost a zkrácení trestu pro syna, aby se tak mohl postarat o staré nemocné rodiče a upadající hospodářství. Slovutný pane prezidente republiky, vznáším vaší slovutnosti nejúctivější prosbu o milost prominutím zbytku trestu pro mého nešťastného syna Bohumila Černohlávka.
Syn je těžce duševně zatížen po svém dědovi a je proto pochopitelné, že moje krutosti proti němu a jeho milence, jejíž sňatku jsem nepřál, působili na něj obzvláště drtivě a přivodili mu stav úzkosti a tísně. Jsem na pokraji zoufalství, když vidím, co jsem zavinil a že za to trpí můj hodný a šlechetný syn, jehož provinění ani zdaleka nedosahuje mé viny. Stálá myšlenka na synovo utrpení podryla moje zdraví natolik, že mám strach, že se nedočkám synova návratu z žaláře. Po třetí žádosti o milost bylo Černohlávkovi vyhověno a poslední třetina trestu byla jeho synovi prominuta. Na statku pak nějakou dobu pečoval o matku a otce, kteří mu v podstatě zkazili život. Později se dokonce oženil, ale čím byl starší, tím prý byl zasmušilejší, až se jednoho dne vydal ke kolejím a pod projíždějícím vlakem svůj život ukončil. Nikdy tak nebylo jasné, zda se tenkrát mladý pár opravdu rozhodl pro společnou sebevraždu, nebo zda Černohlávek vraždil z nešťastné lásky a žárlivosti.